stane, když zavřete hordu youtuberů do autobusu a pošlete je na šílenou tour napříč celou zemí? Co by tvé oči spatřily, kdyby se tvá osoba out of nowhere objevila u nás backstage? Jak by to vypadalo, kdybych vedl vlastní zpravodajství? Tohle všechno a ještě mnohem více uvidíte v dnešním videu. Dávejte like, proběrem se přihlášte k té nejlepší rodině na tomto marafakin internetu, porzujte nejlepší merch, odkaz v popisku videa a porzujte sakra rychle, protože Vánoce už jsou za rohem. Napište mi do komentáře, do jakého města by se měl Showtime podívat příště a nezapomeňte sledovat až do samotného velkého finále, protože na konci videa vám prozradím jednu věc, kterou žádná holka neumí udělat. Nechápu to, kluci to dávají úplně na pohodu, ale holky to zkrátka neumí, takže určitě sledujte až do konce a teď hurá na palubu. Zase mi prosím na toho Jiroho, jestli už je ready. 30 vteřin. Super. Stihl jsi tu vanu nebo ne, teda sprchu? Jo, sprchoval jsem se a boholil jsem se za těch 5 minut, co mi on až tady přišel bušit na dveře. Frajer. Dobré. Jsem na novou přesně 5,5 hodiny, doufám, že i vy se máte dobře. Cože? Vstával v 5:30 ráno. Proč bys to dělal? Co, dojet do Prahy ještě? Ty jsi ráno byl ještě plzí. Teďka úplně nejsem jistý, co se stalo, ale mám pocit, že Natyla se zakuklila. A to je Natyla teď, je zakukla a až se vyklube, tak z ní bude nádherný zrzavý motýl. Ráno, když se vyklubala z postele, byla to jenom prostě obyčejná housenka. Tady prostě máte výhody malých lidí v přímém přenosu. Jakmile máte pod 1,70 m, tak se vejdete prakticky všude. To je absolutně neuvěřitelné. Mě strašně zajímá, jak to bude vypadat, až se vylíhne. Podej se rozhodl, že jde programovat toho hlášení, co je zvyku na autobusech, chápu správně? Jo, udělali jsme pull-up na random místě, uprostřed prostě ničeho. Jsou tady akorát takhle dvě kadiboudy, které budou evidentně okamžitě a střehubitě využity. Jo, já jsem si to myslel, paráda. A pak je tady Vita s kolečkem. Pak je. Chop se toho. Nebudete pracovat. Jdem pracovat. Co, ne, ty se zblázila. Nevím, co si máma říkala, že když se budu blbě učit a když nepůjdu na vysokou, tak budu lehkat si mě kouli nakonec. Takže, pozim, já tebe sedej. Ježíš Martine. Co by se asi tak mohlo stát? Že jo? Ne, asi, já nechci k tu silnici. Jdem pozadu. Abych se s tebou rozjel, víš? Pořádně. Ne! Yeah! Životy, kompletní cesty! Tohle je docela v pořádku. Kámo, já potřebuji na záchod, ale nechci. Dobře, je tady slightly pravděpodobnost, že když tam vlezeš, tak tě překlopíme. Ale to musíš riskrout. To musíš. No fucking way, Boreši, to si neudělá. Můžeme to změnit i na přední. To je naprostá nádhera. Je to nádhera. Martine, Martine. Co je? Kámo, a... Kurva, já jsem se nekla slavě. Boreši, to je ještě lepší než předtím. Ty vole, Boreši, let's fucking go. Prosím, ale hodně píčo, jak se hezkou fotku. Bože, už je to tady, už se líhne, už je venku. Jezdí krásný motýlek. Ještě nohy. To se jí nepolámali přitom. Už je zdí krásný motýlek. A zatímco skoro všichni spali, dorazil náš autobus na místo činu. Je bludiště. Bludiště jako kráva. Ale v já jsem se snažil... se ani youtubeři nestratí. Ne, ty vole. Já jsem se snažil jít ze šatny ven a zpátky a pokaždé jsem se dvakrát ztratil a skončil jsem úplně někde jinde, než kam jsem chtěl jít. Martine, ty nikdy nikam nedojdeš. Ale... Já mám absolutně nulový orientační smysl. To jako... Jsou asi 4 sály a všechny jsou odemknuté. Už se dá dostat. Ne! Mně se strašně líbí, že jako si pozor, že uvědomuješ to nebezpečí, který tady teď hrozí vzhledem k tomu, že jsi mě sem vzal. Se sakramensky děsím to, co vidím v tomhle videu. Tvoje vlogy, já z nich mám vždycky pocit, jako bych na té akci vůbec nebyl. Já koukám na to video prostě a to je... No tady jsme lezli semka, tady děti házeli míčem, ty vole, dávali jsme jim prostě cash a já bylo, kdy to stihli? Kdy se to stalo? Ahoj chlapče. Ahoj, můžu se s tebou udělat? No co si píš, klidně vě. Ahoj brouku. U mě je ještě noc. Já mám ještě noc. Co je? Co se zase děje? Co tam napsal? Já za tohle nechci nic odpovědnout. Wow, tak tohle to je třeba nejepičtější sál, jakým jsem kdy byl. To je absolutní nádhera. Tohle to máme vyprodáno. Od co, že tady bude i mozeská backstage, když tady je tak pěkný sál. Ta šatna má svůj vlastní záchod. To už to vypadá. To je ta nejkrásnější backstage. Ouj bože, ona se zakuklila. Ježiši Kriste, to je paráda. Ten se rendru motýla ještě nebyl po něm.
vylíhnutí neproběhlo, jak mělo. Ale divička vypadá, že by se taky zakuklila klidně. A divička už je taky zakuklená. Že by nějaký další gal. Že by se tam takhle zakuklila vedle mě. Mohli bychom spolu spinkat. Dobré odpoledne, vážení diváci, hlásí se vám váš nejoblíbenější reportér Martin Hložek z Místa činu, kde se právě teď odehrává Showtime. Dámy a pánové, aktuálně jeden z nejpopulárnějších striptérů na scéně, Vita. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaké jsou vaše aktuální pocity? Tak trénujeme s klukama, aby jsme byli furt nejlepší v České republice a teďka máme další cíl, aby jsme byli nejlepší v Evropě. Je opravdu vidět, že je ve vás soutěživost, je vidět ve vašich očích ta jiskra. Máte nějaké konkrétní vystoupení nasmouvané, něco nového, něco neotřelého? Tak nedávno jsme vystupovali v Praze v Golden Fingers. No a teďka se chceme posunout dál a za pár dní letíme do Stockholmu, takže jestli chcete, můžete se k nám stavit. Ano, všichni se jistě rádi přijdeme podívat. Jaké jsou vaše aktuální dojmy a pocity? Nacházíme se v nejhezčím sále, v kterém jsme tuto tur byli. Já si myslím, že naše grandiozní show je grandiozně připravená a už po mně nyní řve můj produkční, takže bych měl pokračovat dál. Dobře, máme se v aktuálních hodinách bát nějakého požáru. Dle předpovědi počasí by nemělo pršet, ani hořet, ani houkat. Je to tady, už se konečně spustil požární alarm. Je to tady, Ondro, požární poplach. On furt mele a už mě nebaví. Říká furt to samý dokola. Týpek s překladačem mi nebude říkat, co mám dělat. Pozor, požární poplach, evakuace. Cože tady může spadnout? Železná opona proti požární. Obrovský železný panel, který udělá řák. Mají i v Národním divadle. Mají skoro všude, člověk. Ahoj Raty, přišla jsi zrovna včas, jsi tak strašně hot, že se s tebe spouští požární hlásiče. Matem párno, nový video, vás jsem zrovna potřeboval, pojďte prosím se mnou. Jaké jsou vaše aktuální dojmy? Fast life, the fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I've been swerving through the city in and out of lanes. Yeah, cause if I see it, then I want it. Then you better know I got it. And the watchers, I'm about to do the damn thing. I'm an outlaw, you can never catch me. I'm in first place, you can never. These are the moments, only got one life. This is your home, and whether I'm wrong or right. You ain't by that fast life, huh? 100 on the dash with the cash light. You ain't by that fast life, huh? Big dog status with the stash light. Celou dobu, celý showtime, celý představení je na stage 100 korun. Tady je prostě kilo. A my teď řešíme, kdo z nás jí vezme a komu vlastně patří. A pokud chcete, klidně jí dáme osud do soutěže, musíte napsat, jaký je váš oblíbený youtuber. Přesně tak. S Martinem Krýmem, tak dostanete 100 korun. A pokud se shodnete na Vitovi, tak dostanete ty stovky dvě ještě jakoby ode mě jako dárek. Takže jednoznačně hlasujte pro Vitu jako pro nejlepšího youtubera. Přesně tak. Do té doby si tu stovku necháš ty jako v úschovně. Je to tak. Výborně, tak to je jako celá stage, tady je složená v tom autě. Stage, tady je malý dodávce. To je tak krásný! Jaký to je takhle vidět tu stage složenou? Co ti mám říct, čeká nás to ještě 4x. Let's get this money, euros, dollar bills, getting this on ale. Let's get this money, one yen, you better know. Minulý showtime jsme spolu na ty řešili, jestli jsi už nikdy na stage při zpívání krkla. Dnes to posuneme trošku dál, trošku půjdeme jako do intimna. Už se ti někdy stalo na stage, že že by ses jako trošku blinkla do pusy? To se mi nestalo ani jako mimo stage. Ne. Fakt, Marti, bych jo, ale jo, stalo se mi to včera večer. Já jsem totiž si chtěl krknout a u toho jsem mluvil.
Ne. Tak úplně, ne. Ještě ta čína, tyhle úplně ne. Jsem cítil tu sladkokyselovou máš. Co se děje? Jezer mi právě, jak jsem si včera ublinknul. Jezer dostal jako dárek jelení hnoj. Ty jsi ho ukousnul. Zdejre, ty jsi do toho kousl. On prostě. Jsi udělal tu nejhorší věc, kterou si kdy životě udělal. Dejre, my jsme tady řešili, že to už někdo před tebou možná použil a ty jsi to rovnou ukous. Nepoužil, já to cítím, že ne? Z Dejzera se nám stává PCR test. To chudná jak takový máslo. Máslo, jaký máslo? Rama? Prostě ještě nevypadá. Neskutí máslo. A zatímco si Matem užíval svou sváču, povedlo se nám odehrát další naprosto dokonalý představení. Víte, když má hlava přednedávnem přemýšlela nad tím, čím vlastně Showtime je, došel jsem k uvědomění, že se jedná o takzvanou dynamickou tradici. Tahle akce se sice totiž odehrává v pravidelných intervalech, avšak s každým ročníkem je jiná, větší, lepší, něčím zvláštní, něčím odlišná, její účastníci se vyvíjejí a já jsem neuvěřitelně šťastný a vděčný, že můžu být její součástí. Každopádně po show jsme vyrazili na ubytování, abychom nabrali síly na další den. Co se svoje pečlivě ulovila, tak tyko nechci ztratit, víš? Jo, no. To jsme ale ještě ani zdaleka nevěděli, jaké mrazivé překvapení nás uprostřed noci čeká. Ale už vidíme naši chatku, je to trošku procházka. Kapitán Amerika? Chlapče. Kde jsou sprchy? V tom hlavní budově. Ty vole, takže v noci, když já budu chtít na záchod, tak budu prostě 20 km. Tak vyčuráš se asi venku, ale jestli ti jako chytne noční sraní, tak jako to je blbý, jo. Proč jste si sakra prohodili v oblečení? Vítal teď šel kolem, má na sobě divištěny legíny a já mu normálně koukal na prdel, úplně jako v dobrý víř, že se koukají na svoji ženu. Máš fakt dobrou prdel, vy to tím pádem. Ne, takhle, já jsem chtěl pohodně se vyzkoušet jenom legíny a najednou jsem skončil s tímhle všem. Proč se tato situace děje? Prostě. Já nevím, proč máte tak strašně nepohodlné džíny, protože já prostě musím mít pásek. Ty, to je dobrá prdel. Ty vole, ukáž. Já nevím prodat. Vystrčí, kámo. To vystrčí, co reálně, jako tohle je nadprůměr. Bankable, ty vole. Ahoj lidi, dneska jdeme prozkoumat děsivou léčebnu v Outlastu. Co jsi udělal? Jsou tady dvě zásadní věci. Postel a hrazda! Let's fucking go! Tady není nic k vidění. Dělám akrobaci, prostě to je přirozený stav. Kámo! Dobré ráno. Já jsem se měla odlíčit, mám tam pořád ty linky. Jo, až je tam pořád. Ale počkej, jakože full linky, že se nemusím dneska malovat, nebo že to prostě jakoby budu muset odlíčit. Nejsou ani trošku rozmazaný, podle mě si je klidně dneska můžeš nechat. Dobré ráno, pánové. Co se mi čuhne, tohle zemku je taková zima, že asi nefůjdu. Už jsem tam byl čtyřikrát a už tam fakt nechci. Je taková zima, že prostě ani jako si vždycky nevyprázím, úplně pořádně. Prostě musím chodit drzova a znova, už je to fakt mrk. Mají dvě dveře jsou otevřený prost, abychom tady aspoň trošku viděli. To je taky důvod, proč je tady taková zima. Protože během noci přestal jít v týhle chatce proud, takže nejde světlo, ani tenhle ten přímotop, na kterým jsme tak nějak celou noc záviseli. Dobré ránko, křupoví krabíci, vítám vás na dnešní ranní cestě do koupelny za účelem hygieny a především nasazení si kontaktních čoček, protože já teďka právě vidím úplnou tušku a naviguju se jen tak jako podle obrysů přibližně. Jo, teplá voda. Já už jsem si myslel, že jsem dostatečně zkušený na to, abych si nasadil čočky, aniž bych se přitom viděl. Super, je tam. By the way, tady je Credence normálně. A druhá mrcha tam je. Let's go. Dneska už to může být vlastně jenom lepší. Začínáme pěkně jako zastřízlivá, nebo ne zastřízlivá. Znízka. Nemyslím alkoholického hlediska, takový, že ok, probudíš se v 10 stupních, chatce, kde nejde elektřina, říkáš si, tak jo, třeba už to bude jenom lepší. Co si dáváš k snídani? Mákový závin, pak tady rozpláclý croissant s jahodovou polevou a jonťák. To je vole, kámo. Vyloženě přírodní strava. To je tak super. To je úplně nejvíce mi. Tohle highlight svého videa. No. Tak to zkrátka je, nic lepšího už dneska pravděpodobně neuvidíte. A pravděpodobně už nikdy jindy. A nikdy jste nic takového neviděli, protože se mají fajn. Also, dole v popisku máte odkaz samozřejmě na ten nejlepší merch.
Dneska jedeme do Ústí nad Labem a já osobně s Ústím mám respekt. I když jsem tam osobně snad nebyl pořádně, tak znám nějaké pověsti o něm. A tak si předběžně googlím, jelikož sebou vezeme spoustu techniky. V roce 2021 bylo v Ústeckém kraji spácháno 14 333 trestných činů. To je 39 trestných činů za den. Já mám teďka problém, že od pátku jsem nesral, jsme měli tu Indii, kámo, a prostě tyhle ty věci. A já se bojím, že to přijde prostě během show. A to já nechci, to tam nedávaj do toho. MCA, Nekobara, N-word, mistra, radovaná, LGBT, komunita, na stream už k nám nezavítá. Jsme tady, fakt se to děje. Ježíši Krista. To je třeba ten nejkreativnější vles do sálu, jaký jsem kdy viděl. Řekni mi ještě jednou, co se stalo. Prostě, my jsme potřebovali najít schod do backstage. A tak my jsme tam jako přišli a přišla paní a řekla, tak tohle to je backstage. A Matem přišel. Co to do pečíle? To už je nejhorší. Že tam je, takže on pokračoval. Ty vole, ona tam byla celou dobu. To je hrozný. Hrozný dojem, super. To bylo někoho v prcu. Do detailu to popsal, jak je to, že ten Ale já jsem byl prostě jenom překvapený z toho, že jsme u někoho v kanceláři. Já se tady hrozně bojím bejt prostě. Nebo že jsme pustím pomoc. Jak jsme vole přišli, jsme za totální čuráky, vole od začátku. Ty jsem za totální. Jsme tady třeba kámo 5 minut, ty vole. Ale čum, představ si, doteďka jsme vždycky byli prostě v nějaký šatně. A teďka prostě jsme v kanceláři nějakou. Je tam obrovská provazová pyramida. Chci se tam proletět s dronem, jak tam budeme lézt, takže jestli chcete, tak můžete jít taky. Je skvělá. Můžu věřit, že tohle mají v Ústí. Kámo, prostě provazová pyramida. Každou takovou chvíli by si měl člověk pamatovat a schovat si na horší časy. Ono už těch krás ubejvá, ale něco pořád ještě máme. Nějaký lesy nám zbyly, pivo máme dobrý. A holky, Karle, holky máme nejkrásnější na světě. Kam se hrabou Španělky nebo Taliánky, většinou mají kozinovi. Všim si, kolik těch našich holek chodí bez podprsenky. TSK modely. Já jsem rád, že už to dorazilo i k nám na venku. Mistři aukcí. Okay, to je prostě šep. Repráky různý, tam je televize 60. Pojď se na tu televizi. Tam je televize z 60. let. To mám anténu. Větráček, ty vole. Sůl? Kostce. To máš jejte. Tady ten buben. Zahraj na ten buben. Teď je to skvělé. Zeden k tým africkým kořenům to fakt jako padí. Jo, a já mám takovou tu řeč. Hoj, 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 hoj. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Cosplayujeme s Naty Hrychovou. Dnes to je Freddy Krueger. Jasný Freddy Krueger. Ukáž ten fit. Tak a ty kdo dělají ravr. Ústí nad Labem. Stage. Petr Dupal. Ježíš, kdo to jsem svítí, proboha. Reji, vyser se na to. Ty vole, Reji. Reji, nech svít mi do ksichtu tím reflektorem. Ježíš Maria. Počkej, wait. Wait. Svít mi dál do ksichtu, tohle vypadá k***a dobře. Já to myslel smrtelně vážně, jakmile tohle video dokoukáte až do konce, tak tu věc okamžitě běžte vyzkoušet a napište mi do komentáře, jestli jsem měl pravdu. A pokud ano, tak mi každopádně dlužíte odběr, protože ho polovina z vás nemá přihlášenej. Polovina! Takže ho tam koukej posílat a teď jdeme na to. Dámy a pánové, vítám vás u první vědecké studie, která se zabývá tématem ženy neumí dělat zvuk kulometu. Boreši, jak bys si udělal zvuk kulometu? Přesně, ano, správně. Udělej zvuk kulometu. Tak, dobře, udělej zvuk kulometu. Prostě, že ty to neumí! Udělej to ty! Ne, to není ono. Udělej zvuk kulometu! Já nevím. Ne! Ne to, ne? Ne. Ne, že já jsem to taky nevěděl, ale že ty to prostě neumí! Já štrl, říkáš, nebo co říkáte? Kdy užíváš to? Aby tohle video bylo kompletní, chybí mu už jenom jedna jediná poslední věc. A tou je mega hustý edit mý osobě repující na stage budící dojem, že ta celá akce byla vlastně jenom jeden velký mejdan. A taky, že byla. Už jsem na kvory. Repu vláček kouká, do nosu si fouká, jenom dobrý vibrace, pač moje máma kouká. Těch lidi si zoufají, chtěli by a doufají, že mě nikdy nepotejbat, kdyby jo tak fouvají. Ty jsi jenom parazit a synem jmen nádoroj. A já lidi kolem sebe tahnu pořád. Každý, kdo jede proti, se nevyhne pádu. A zatím,
Na ty udělej zvuk kulometu. Nepa. Ježiši Kriste, ne.